nakažených covidem stouply oproti minulému týdnu o polovinu. Ministerstvo zdravotnictví chce reagovat na situaci zkrácením platnosti testů a posílením kontrol, jestli lidé dodržují platná protikovidová opatření. Je to dostatečná reakce? Neměla by vláda obnovit plošné testy ve školách? A hrozí omezování fungování restaurací, obchodů nebo zpřísnění pořádání domácích akcí? Dnešním hostem 20 minut Radio Žurnálu a Českého rozhlasu Puls je hlavní epidemiolog a infektolog člen Rady vlády pro zdravotní rizika, také předseda mezioborové skupiny pro epidemické situace MESIS. Petr Svejtal, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Aktuální statistiky ukazují o polovinu víc nově nakažených než před týdnem. Počet hospitalizovaných se blíží ke 450. Reprodukční číslo je 1,33. Na druhé straně jsou počty nakažených asi šestinové, v podstatě menší je počet hospitalizovaných. V tomto celkovém kontextu ty aktuální data jsou pro vás důvodem ke znepokojení? Jsou pro mě důvodem, nebo pro nás důvodem, abychom něco s tím dělali, ale není to důvod zdaleka žádné důvodem znepokojení, že jsme pocitovali můj rok. Když se podíváme na ten graf z loňského, jako by to byly o měsíc posunutí, v podstatě ten stejný vývoj, co máme teď, jaké síto vy uděláte, aby vám tím možná mohli projít někteří ty, některé ty pozitivní. A to síto musíte utáhnout ve chvíli, kdy se vám ta pocit, že musíte začít potenciálně nakažené nebo ty asymptomatické nakažené vychytat. To jsme vždycky věděli, že to nebylo optimální. Tady ono v té epidemii opravdu souhra víc věcí, že se to muselo hradit, že to taky něco stojí. Takže kdyby to bylo bývalo, bylo optimální u samého začátku, my jsme měli spoustu peněz a možná jsme k tomu připravili zodpovědněji, tak by to bylo 3 dny už od samého začátku, my jsme tím testováním mohli zbrzdit tu epidemii od počátku. Tohle bylo vždycky předmětem debat. A spousta věcí se takhle arbitrálně bohužel stanoví po nějaké debatě. To není, to je úplně normální, my nejsme hlupáci, to je samé, jak těch protilátek, když debatujeme o tom, jakou hladinu bychom mohli budoucnu stanovat. Čili stanovil se takovýhle interval, tohle je daleko přesnější. Měl by mít výjimku děti do 12 let, které se stále nemohou očkovat? Já si myslím, že asi ano. Záleží na tom zase, v kterém regionu a kolik těch nakažených tam je, protože to plošné testování je dobré stáhnout k tomu, kterou číslu, jaká je incidence v tom regionu. My to nemusíme dělat všude. My samozřejmě musíme vždycky ale testovat i ty přístupy.
ve stejně, ale tohle asi na tom bychom se asi mohli zamyslet, jestli některý věkový skupin. Když jsme dětí, podle aktuálních dat Ústavu zdravotnických informací a statistik se COVID v poslední době právě nejvíc šíří mezi dětmi a studenty. V přepočtu na 100 000 lidí za poslední týden je nakažených ve věku 6 až 11 let 165 dětí, tedy na těch 100 000 dětí. Ve věku 12 až 15 let je tohleto číslo aktuálně 191, ve věku 16 až 19 145. Když to srovnáme s lidmi nad 65 let, tak tam je ten aktuální koeficient nebo to číslo 5 až 6 krát nižší. Necelých 29 nemocných na 100 000 obyvatel. A vy už jste se toho dotkli. V této situaci není čas na to, aby se zavedlo opravdu plošné testování žáků a studentů ve školách. Já si myslím, že v těch regionech, kde incidence je, tak řekněme, 100 na 100 000 na 7 dní, a my jsme dřív zvažovali 75, je to vhodné. Protože samozřejmě zase by bylo dobré vysvětlit, že už ty starší baráci se také mohou očkovat, jo? Ale pořád je to kohorta lidí, kde ta proočkovanost je nejnižší, čili testování neočkovaných v regionech nad touhletou incidencí, které se týká především školáků, je z našeho pohledu vlastně docela efektivním protiepidemickým opatřením a nakonec to nejde nejlevněji, protože když my budeme vědět o těch, kteří nakazí ty ostatní, tím méně budou v karanténě, tím méně se nás to bude stát. Čili já si myslím, že jo, že už ty regiony na těch 100 000, no už to země jako ta incidence stoupá, už je přes Moravskoslezský kraj, Jihočeský, tam jsou. Bavili jste se o tom na radě vlády jako zdravotní rizika? No, já jsem vám řekl, že to je náš návrh. Kdo byl proti? Ale tak rada vláda, o tom bychom potom podiskutovali. Pan ministr řekl, že to zváží a že to ještě projednáme. Takže to uvidíme. No, už ten vláda se schází v pondělí, takže vy ještě tím vláda se podílí, vy třeba vlády k tomu hlavu zkušení. Třeba budete protestovat, co dělá přizadit? No, my vydáme jakus mezi stanovisko, které se tohle bude týkat. A já říkám, my se nechceme jako jenom samozřejmě zabývat tím testováním. No, ještě máme očkování, ještě máme to, jak zajistit, aby se ten systém taky uplatňoval, aby se vymáhal. Že jsou další typy věci, jak jsem žádal stát. Že čtete tady můj scénář, kterou se ještě chci. Ale to testování plošný je asi to, ve kterém jsme se lišili od pohledu ministerstva nejvíc. Jaké jsou argumenty ministerstva, proč ho nechci? Zaznělo, že vlastně na začátku září, když byly ty tři, nechci říct, lidi, ale ty kola toho testování, že těch žáků jsme nic nezachytili. Ale my jsme zase na začátku září, kdyby ho mělo populace, měli tak velkou. A přece jenom ty záchyty zase nebyly tak malé. Prostě jako vás kolik lidí, kteří se nakazí, a já ještě musím dodat, možná se to nakrstil, jsem jenom to přeskakuje, že u těch dětí to nejsou jenom úplně strašně lehké průběhy toho covidu. I obecně dítě může mít těžký průběh covidu a může mít také něco, čemu říkáme ten dlouhý covid, nějaké prostě nejhlubější následky ve formě neurologických příznaků pro koncentrace. To je něco, co nevíme úplně přesně, o čem se ve světě debatuje. Já tomu zmiňuji, že je taky důvod pro to, aby rodiče nebo děti zvážili to, že to očkování je dobrý i z toho důvodu. Protože tady se pořád jsme vlastně byli o tom, že to má ani smysl, protože ten průběh toho covidu tak lehký, takže pozor. Při těch číslech, která jsem předtím citoval, bylo by na místě začít třeba omezovat dětské kroužky, pěvecké sbory, nějaké podobné. Ne, to právě vůbec ne. My prostě tím testováním vlastně chceme zamezit tomu, aby tohle to nestalo. Jakmile začnete omezovat a dělat tyhle restrikce, zavírat, nebo jak jsme měli zavření školy loni, to je vlastně důsledek toho, že jsme dělali málo té prevence a že jsme trochu zanedbali právě tyhle preventivní věci, jako je plošní testování, který se dělá jako nejdřív. Tam se přece už jako nechceme vůbec dostat do toho, aby jsme omezovali kroužky nebo školy a tak dále. Epidemiolog Petr Smejkal je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Ještě se vrátím k tomu, co dnes avizoval ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Mluvil také o tom, že by chtěl, aby se zkrátila karanténa na 7 dní, pokud skončí negativním PCR testem. To jako my se podporujete? Ano, a to tam taky zaznělo. Já bych nerad, aby ta rada byla velmi konstruktivní. S tímhle taky přišlo ministerstvo a my jsme o tom taky mluvili dřív, že když si vemte, že to dítě jde do karantény na 14 dní, tak přece jenom my víme, že ta infekčnost
toho člověka, který, nebo ta pravděpodobnost, že někoho nakazí od toho 10. do 14. dne, nebo od 7. do, už od toho 7. dne se výrazně snižuje. Proto by bylo dobré, a ve světě se to taky používá, překročit takovému, říká se tomu test to stay, to znamená, jako testujete, abyste mohli zůstat ve škole, ten 7. den test a pak ještě třeba jeden test a tím vlastně snížit úplně to riziko, že někdo může i až ten 10. nebo 14. den někoho nakazit. To je úplně správný, my s tím souhlasíme, my to budeme mít taky v našem stanovisku a umožníme tím zase, aby tady víc žáčků zůstalo v těch školách. Za podmínek, ale toho vidíte i tady, že vlastně trošku víc, ale zase přidáme na tom testování. Tady z druhé strany vlastně. Třetí věc, o které dnes mluvil ministr zdravotnictví Adam Vojtěch, to je to, co už jste také zmínil, nebo už jste o tom mluvil, a sice, že pan ministr požádal hygienické stanice o zesílení kontrol dodržování těch platných opatření. Z vašeho pohledu, na která ta opatření by se hygienici měli nejvíc zaměřit? Tak, a to je ta třetí věc, očkování, testování. Vemte si, že my jsme v zemi, kde, když se zajdete do restaurace, pořád většina z nás má nahranou tečku v iPhone, ale my se teda téměř i v jiných telefonech. I v jiných, pardon, z technologie, to v tom nevynikám. Prostě vám požádají vás o nějaký úkaz imunity. V případě takových ignorantů, jako já třeba i papír, když máme problém s iPhonem. Ale tohleto by vlastně mělo být úplně normální, že vás někdo prostě u vchodu zkontroluje. Tady se to děje, se to v divadlech, děje se to v kinech, děje se to na stadionech, doufejme, ale vlastně v těch restauračních zařízeních nebo barech jsem se s tím moc často nesetkal. To neříkám, že to nikde neděje, ale mělo by to být vlastně všude. Protože vemte si, že tohle to jsou riziková místa, my víme, že vnitřní prostory jsou až 15x rizikovější než ty vnější. S tímhle počasím, který přichází, se budeme v těch vnitřních úkolovat čím dál tím víc, že tahle ta kontrola by tam měla být. A ten člověk, no to znamená, pardon, že do toho skáču, jestli to dobře chápu, tak vy byste chtěl, aby personál restaurací, barů a dalších podobných podniků kontroloval při příchodu každého, jestli má potvrzení o tom, že... Já vám řekl, nevím, jak to zařídit, ale tohle ty teda všude jinde, kde jsem byl ve světě, to opravdu kontroloval někdo z toho personálu. No. A teď asi hygiena jako opravdu nemá na to, aby chodila a kontrolovala každého hosta, že? Protože teď je to individuální zodpovědnost. Čili pokud zase by došlo, a ono to je jak s alkoholem, pořád v tom covidu, jo? Použiju ten příměr, taky vás na každý den nezastaví prostě v autě v noci někdo a neskontroluje, jestli jste požil alkohol nebo ne. To se děje zřídka, ale když se to stane a když přijde na to, že řídíte problém alkoholu, tak ta sankce je taková, že už se to podruhý teda opravdu rozmyslíte. No tak na ten covid používejme prostě trošku podobné věci, jako tady musí být nějaká sankce za to, že když tady byla i restaurace, které snad nějak přes zimu prostě jako byly v těch nejtěžších dobách byly otevřený a nějak nebyly pádny na to, jak by zavřel. To jako pak demotivuje ty ostatní. Fakt nevím, na to nejsem právník, ale myslím si, že by to skutečně mělo kontrolovat někdo z toho personálu. A pokud by se přišlo na to, že ten prostě, že to nekontrolují, že tam prostě běžně nechávají jako lidi chodit, který ten průkaz imunity nemají, tak by na to měla být nějaká sankce. Já rozumím tomu, že se všichni boží, že nastanou těžké časy, tak asi potřebují prostě mít plno hostů, ale to nikam nevede. To je prostě, jako, tohle to musíme kontrolovat taky. A já si myslím, že tohle to by nám vlastně mělo stačit, to testování screeningové zvýšené v těch krajích s vyšší incidencí. Očkování, asi jste se k tomu chtěl dostat, zase předbíhám, ale je to možné, že Portugalsko má 90% očkovaných a my 650%. A vymáhání opatření, který už máme. Ještě k tomu vymáhání, vy jste tedy mluvil o restauracích, barech a podobných podnicích, že by tam člověk měl být zkontrolován, když přijde, že má doklad o tom, že není infekční. Když se v televizi podíváme na záběry fotbalových stadionů na tribuny, kde sedí tisíce lidí, nemají respirátory, je i to z vašeho pohledu problém? Tak pokud sedí venku a pokud sedí dál od sebe, tak zase na fotbal asi dál od sebe úplně nesedí. Úplně ne, ale pokud se tam zkontroluje průkaz bezinfekčnosti, tak vy zase můžete upadat na těch jiných opatřeních. Pokud to je vnější prostor, jo? Pokud jste v kině, já jsem se to sám zažil, tak musíte mít bohužel i ten průkaz bezinfekčnosti a musíte mít i nasazení respirátor. Tam posuzuje takto vnější a vnitřní prostředí. Tohle musíme, já si to myslím, že to máme. Ale když už nějaká opatření máme, tak by se to především mělo dělat. Pokud by se nepovedlo
o tom teď mluvila, hrozí na podzim zpřísňování pravidel třeba pro restaurace, třeba pro obchody, třeba pro hromadné akce? No tak, podívejte, těch možností máte několik. No tak můžeme udělat to, mohli by se udělat to, že při těch narůstajících číslech, jaká máme, nemusíme říct, že budeme zpřísňovat opatření, že to fakt nechceme nebo zavírat. Můžeme udělat to jako jiné, zvláštní západní země, že přikročíme k mandatovnímu očkování. To prostě některým skupinám lidí, protože své populaci, ale některým skupinám řekneme, že se prostě povinně budou muset naočkovat. Kanada včera, jak jsem to znamenal, říká všem státním zaměstnancům, že se musí očkovat. Francie, Itálie, to jsou země, které nejsou zase nějaké kulturně jako nám jsou velmi ruské země, ale jsou to není to Skandinávie, že která vždycky je trošku jako takový green tip. A tu proočkovanost mají vyšší také, protože to mandatorní očkování tam zavedli, která se vzdělá u zdravotníků, sociálních pracovníků.